Nechci nejdražší provázku, aby se mnou takhle. No, tak já se ani nebudu představit, protože já myslím, že tady jsme všichni, jakože se už asi známe. Já jsem si vybral k tomu JavaScriptu takovou vychytávku, se kterou se jako setkávám asi tady z nás asi fakt úplně sám. Já nevím, kolik z vás zná GNOME desktop? Používáte to někdo? Nebo? Já to znám, ale... Jo? Používal jsem to. No, tak to je fajn, protože já jsem si připravil nějaké představení, aspoň toho uživatelského rozhraní a hlavně jde jako desktopové prostředí, protože tam se nejedná jenom... No, je prostě krom toho okenního manažeru ještě jako celé desktopové prostředí se spoustou aplikací a je to jeden asi řekl bych ze třech jako nejstarších desktopových prostředí, jedno ze třech nejstarších desktopových prostředí pro Linux nebo možná Unixové systémy obecně a prošlo si teda jako docela dost drsným vývojem. Je to open source, je to prostředí, které je vyvíjené pod GNU DPL licencí a vyvíjené komunitou nadšenců, ale zároveň podporované finančně a i, jak bych řekl, nějakýma, no prostě programátoři nebo přispěvatelé do té báze toho kódu jsou buď dobrovolníci, anebo firmy, které přispívají buď kódem nebo prachama, z kterých největší je asi Red Hat, a ten přispívá oběma způsobama. No ale začalo vývoj někdy v roce 97 a měla to být jako odpověď na tehdy v podstatě asi jediné prostředí víc jako rozšířené na Linuxu, což bylo KDE. To bylo postavené nad tu QT nebo QT knihovnou, která je dneska celkem docela dost populární. GNOME mělo být nějakou odezvou, protože ta QT knihovna měla nějaké trošku problémy s licencí nebo problémy. Prostě nebyla dost otevřená na to, aby se GNU nějakým způsobem dokopalo k tomu postavit celý desktop na Qt a z toho pravděpodobně teďkom pramení ten v uvozovkách problém nebo to zklamání, že Linux najdete dneska de facto úplně snad ve všech zařízeních krom desktopu. takže ta roztříštěnost asi pravděpodobně začala někdy v těch 90. na konci 90. let a už se to s ní nějak jako nezlepšilo. Část těch problémů bude i na vývojářích GNOME, protože to si řekneme za chvíličku, že jakým způsobem tam probíhal ten vývoj, že to bylo v podstatě nevyhnutelné, aby vznikly další forky a tak dále. Takže začalo se vyvíjet v roce 1997, za dva roky byla první verze a o další tři roky později, to znamená 2002, vyšla verze 2, která byla zdokonalovaná a obhospodařovaná v podstatě více jak 8 let. To znamená, že ta dvojková verze byla na dnešní poměry docela dost odladěná. Vypadala nějak takhle, v roce 2004, to je verze 2.6. Je to prostě minus 10 let, že? Ale jak říkám, byla naloděná poměrně docela dost dobře a spousta lidí byla zvyklá tady na tenhle ten styl a samozřejmě, jak to tak už bývá, ve chvíli, kdy jsou lidi na něco zvyklí a změníte jim to pod rukama, tak zase se zlou potážete. V roce 2011 vyšla verze 3, která úplně kompletně překopala nejenom tu grafiku, ale způsob ovládání takovým stylem, že ty konzervativnější uživatelé prostě odešli od toho projektu a pravděpodobně už se nikdy nevrátí, protože
Je to ovládání opravdu jako dost jiné. Právě díky tady těmhle těm věcem, kdy se vlastně jako spoustě lidí nelíbila ta trojková verze, ta novější, byl velký tlak na to, aby pokračoval vývoj té dvojkové verze. A díky tomu pak vlastně vznikly forky pro Linux Mint a pro Arch Linux, ty distribuce, které v podstatě vzali dvojkovou verzi a vyvíjejí dál. Snaží se teď portovat ty dvojkové verze na GTK knihovnu ve verzi 3, což vlastně už používá to novější GNOME, ale pravděpodobně nikdy prostě nebudou chtít nějak konvergovat k té třetí verzi GNOME. A tam mimochodem vypadá nějak takhle. Je vidět, že to je prostě fakt to stejné. A co se týče toho užívání, to vám tady asi úplně jako nemůžu schopný přesně ukázat, ale pak možná se něco mrknem. Pro to, co jsem si připravil, to velice až tak moc není podstatné. Jde o to, že ta trojková verze sebou přinesla spoustu vylepšení, a to hlavně pod kapotou celého toho systému. A takže jako co, proč vlastně tady o tom mluvím, že? Jsou tam tři takové vrstvy, které spolu nějakým způsobem komunikují a doplňují se. GNOME Shell je v podstatě vrstva, která se stará o spouštění aplikací, přepínání oken, vytváření workspaces, to je něco, co je úplně napravo, tam trčí takové dvě okýnka, kdy vlastně člověk je schopný si ty okna jednotlivé rozstřelit do nějakých pracovních ploch, které spolu nějakým prostě tematickým způsobem souvisí, pokud se rozhodne to takhle dělat. Takže o tohle to se stará ten GNOME Shell. Clutter, to je OpenGL knihovna, která pro Shell obstarává takové ty svižné animace, které jsou akcelerované na těch grafických kartách novějších. A dodává prostě tomu celému prostředí nějaký šmerenc trochu. A pak ta třetí vrstva, ta nás bude zajímat nejvíc, a to je GNOME.js knihovna, která se stará o volání pro ten GNOME Shell. A je prostě postavená na jádru od Mozilla a zprostředkovává přístup k takovým těm nízkoúrovňovým věcem v tom systému, takže je jednoduché třeba číst teploty procesorů prostě pomocí JavaScriptu a takové věci. A z toho teda jako vyplývá, že JavaScript v tom samotném prostředí hraje docela důležitou roli, ale nekončí to jenom u JavaScriptu, protože všechno, vlastně, co je vidět na těch obrazovkách, se dá nějakým způsobem zmidlit prostě v CSS-ku. V podstatě přihlašovací nějaké úvodní takové ty obrazovky pro přihlášení, pro zamknutí toho kompu, všechno se dá ovlivnit CSS-kem a není to prostě vanilla CSS v nějaké verzi, je to trošku jako upravené nějak opravená trošku verze, ale normálně člověk, který si dělá weby, v tom dokáže ten desktop předělat si k nepoznání. No. Prostě všechny věci, na které jste zvyklí, prostě padding, margin, fonty vyměnit, všechno tam jde, ale to nekončí to jenom tady u těch základních věcí. Tam se dá prostě fakt dělat všechno, od gradientů přes SVG, knihovny, ikony, transitions a všechny tyhle ty věci, které zrovna třeba ty transitions jsou právě ve spojitosti s tou Clutter knihovnou akcelerované, takže prostě všechno je relativně, zvlášť tak jako na tom kompu, ale je to relativně všechno svižné a plynulé. No a zbytek se násilní JavaScriptem. Což je dobře, protože v prvních verzích
designéři udělali trošku takovou bodku, kdy ono to možná takhle jako na první pohled není viditelné, ale jako co byste si vybrali, kdybyste chtěli vypnout počítač? Vy jste ho chtěli jako já shutdown, vypnout ho. No, logout. Jo. A spousta lidí prostě, proč tam nemám power off, nebo jo, vypnout, no, prostě něco takového. Na co byli roky zvyklí, prostě ze Windows. Stačítka start. No, další slide. Prostě někdy se to nepovede, jo, jako občas se ty rozhodnutí jako nějak potentujou a v tu chvíli potom je dobré, když může naběhnout komunita lidí, kteří tenhle ten renounce prostě nějakým způsobem napraví nebo opraví. A nejlepší způsob je, podle mě, zatím prostě vytvořit API pro rozšíření do toho systému. Takže na extensions.org je tady něco takového, kdy standardně dodávané prohlížeče v tom GNOME prostředí mají doinstalovaný doplněk, kterým jsou zpřístupněné vlastně instalované rozšíření na tom počítači přes webové rozhraní. Takže tady se dá vypínat, zapínat to nové rozšíření. A ta rozšíření jsou napsaná tak, že nebo to API rozhraní je tak mocné, že tam se dá jakoby úplně kompletně předělat chování toho systému jako takového. Jako masky nevím, kam patří. Takže některé ty funkce se dají, když nejenom změnit, tak úplně brutálně předělat nebo vypnout, no, prostě podle toho, jak člověk potřebuje. Jo. Ty jsi měl taky? Mhm. Nikdo neměl? Dnes bylo, bohužel. Co tady čumá? Nebo chladá? Pardon. Já si zkusím tady nainstalovat, ukážu vám, jak to vypadá, když se instaluje nové rozšíření. V podstatě ho zapnu přímo z té skránky a nainstalovat. Je tam, on není vidět. Bezpečnost je prostě, máš rozšíření v prohlížeči. Když tam nechceš, tak... Jestli mají třeba nějaký schvalovací proces, Schvalovací proces tam je. Ony samotné, ty extensions, i to API rozhraní je takové ještě docela vachrlaté, protože si to nějakým způsobem sedá a tím, že to prostředí je opravdu nové a oni jakoby přicházejí v dalších verzích na nové věci, funkce, předělávají to API, tak se docela často stává, že se s novou verzí toho samotného prostředí některé ty extensions prostě přestanou fungovat, začnou házet chyby, chovají se divně. Neříkám, že je to prostě úplně všechno OK, ale ta moc, kterou člověk tímhletím dostane, podle mě stojí za to, že občas prostě vyřeší tři nějaké bugy v JavaScriptové knihovně a je to. No, já jsem si říkal, že bych mohl možná ukázal, že se to půjde. Zkusím dát. Jo. Tohle to je vlastně to rozšíření, které jsem teď nainstaloval. Jo, takže kdybych ho vypnul tady, tak by teoreticky mělo tam zmizet. Je to velice jako příjemné pro lidi, kteří se nechtějí zabývat tím, že něco mají někam nakopírovat a dát tam přístup a takhle. Ono se to stejně na pozadí stahuje, že jak se to musí do toho počítat, že dostat. No, jako... Ale všechno automaticky. Je to automatické. Prostě pro lidi, kteří to vůbec nechtějí řešit, tak to nemusí řešit. Sakriš. Takže je to takový Firefox OS v podstatě. No, do určité míry jo. No, tak vidím, že nějak nejde to. Ty dvě plochy. Máš tam Linux? Zase to nefunguje. Velmi vtipné.
si tak říkám, že Appleisti budou mít docela jednoduchý switch. Je to docela pěkně skopírované. Já Apple neznám, takže se k tomu nebudu vůbec vyjadřovat. Jo, ještě si myslím, že... To je náš Ubuntu, že? Aha. No, Ubuntu jde tím směrem, že hodně kopíruji z Apple. Mě to nevadí, no, já jsem rád. Jak bych řekl, že mě to taky nevadí. No, a to asi nám pozet sami, kdyby je jednodušší. Nebude to jednodušší, protože neuvidím další slidy. Nevadí. No. Co je potřeba pro tvorbu toho rozšíření? Já jsem nějakou chvíli pracoval s tím desktopem a zjistil jsem, že mě tam chybí jedna věc, že pokud se chci večer dívat na film a vím, že u toho filmu pravděpodobně vytuhnu, tak abych se ráno nezbudil prostě u zapnutého kompu, tak jsem si říkal, sakra, nějakým způsobem mi mělo jít dát vypnout nebo načasovat vypnutí toho kompu. A jako samozřejmě si to dá udělat si z terminálu, že, nebo ani cokoliv, prostě je to jeden jediný příkaz a je to v pohodě, ale když se prostě už dívám na ten film, tak nechci lovit z terminálu ještě z paměti nějaké přepínače a takové ty věci. Tak jsem si říkal, OK, si vezmu nějaké rozšíření, které už funguje, a zmydlím ho tak, že bude dělat to, co potřebuju a uvidíme, jak to dopadne. A jak vymyslel jsem si něco takového, kdy jsem chtěl prostě nějaký přepínač, jako zapnout ten timer, vypnout ten timer a nějaký slide, kterým nastavím, za jak dlouho se to má vypnout a to je všechno. Nic jako víc jsem od toho nechtěl. Nebyl jsem schopný napsat to rozšíření úplně kompletně celé sám, takže jsem prostě vzal něco, co už vypadalo tak, že bych to mohl znásilnit a vrnul jsem se do toho. A zjistil jsem, že první věc, co potřebuju, je nějaký manifest file, kde se říká, kde jsou povinné věci jako název, verze právě toho shellu a nějaké věci, které jsou potřeba pro samotný ten systém těch rozšíření, jako nějaké unikátní IDčko a takové věci. Typický problém s těma extensions je, že tady drtě většině skoro vždycky chybí ta poslední verze, ta nová verze, která z mnoha vyšla, takže člověk, když prostě nainstaluje novou verzi Gnome Shellu, tak mu zmizí půlka rozšíření a musí buď jako si tam někde dohledat autora a říct mu, hej, prosím tě, jako mohl bys tam přidat tohle, nebo si to zeditovat sám, když prostě si ví kam šáhnout. Hej, a Lukáš, nefunguje tam náhodou, tak mu funguje, když počítáš verzi, tak si to můžeš dát rovnítko, jakože chceš přesně tu verzi, a nebo dáš větší nebo rovno. To se řeší, něco takového tam je, ale většina lidí si to řeší nějakou convenience funkcí vevnitř už v tom rozšíření samotné. Ale s tímhle tím se prostě ta komunita setkává pořád. Ty rozšíření samotné a to API je takové, co pořád se dá. Já si myslím, že časem se zjistilo, že zrovna tohle to je taková bolístka, taková věc, která je prostě otravná. A myslím si, že se pracuje na tom, aby se to změnilo, ale zatím jsem neviděl, že by to nějak pokročilo. No a pak tam vlastně, pak stačí jeden jediný další soubor, extension.js, ten se takhle musí jmenovat, do kterého je tady vidět, že se tam nacpou nějaké knihovny, které jsou přímo dodávané k tomu desktopovému prostředí. Takže tady je vlastně nějaká hlavní user interface knihovna. Jestli znáte gettext je způsob, jak se z druhého kódu vytáhat v nějakém formátu stringy, které mají být potom v nějakém jiném jazyce přeložené. A gettext je v podstatě sada nějakých Unixových nástrojů, které to dokážou dost slušně zautomatizovat. Panel menu a pop-up menu. A panel se říká tady tomuhle nahoře. A pop-up je prostě tady tenhle ten widget.
Takže ten jsem si tam načetl a pak se tam načítá nějaká kniha pro témata. No a pak mě čekalo nacpat si tam nějaké věci, které jsem potřeboval přímo zrovna pro to rozšíření. Takže nějaký namespace pro to rozšíření, widgety a tam jsou nějaké moje funkce zrovna pro ten slider, kdy tam se řeší, tam je v podstatě potřeba jenom řešit sebrání té hodnoty toho času z toho slideru a případně nastavení tomu slideru nějaké hodnoty, která je uložená díky funkcím, které se tam starají o persistenci toho nastavení mezi rebootama. Či tam je něco takového, jak jsou ve Windows, jak se tomu říká, registry, nějaký takový způsob. Tady v této knihovně v podstatě jenom, jsou v podstatě jenom nějaké funkce, které zavolají do toho systému, hej, teď se prostě vypni. Tam se neřeší ani nějaký timeout, nic, prostě to je příkaz pro ten systém, aby to zabalil a vypnul se. A tady někde je časováč, který prostě má jenom funkce pro nastavení, stopnutí, restart, tady tyhle ty věci. Tady ty convenience, to jsem říkal, že to jsou většinou nějaké pomocné funkce, které buď řeší zrovna ty verze, nebo tam bývají ještě nějaké obalovače pro ty get texty a takové věci. To je celkem asi nezajímavé. A pak jsou tři funkce, které každé to rozšíření musí implementovat. A ta první je init. A ta se spouští jenom jednou při startu toho samotného prostředí. Pak tam, tady vlastně se fakt jenom nainicializují nějaké settings a ten timer a vytvoří se prostě instance nějakých věcí, ale ve výsledku to není nastavování už nějakých třeba těch uložených timerů z těch settings. Je to vyloženě jenom něco, co inicializuje to samotné rozšíření. A protože se může stát, že ta session může přejít ze spánku znova zpátky, prostě přihlásí se ten uživatel, odhlásí se a takhle, ale není to restart celého toho desktopu, takže na tu enable funkci tam se řeší to, nějaký ten life cycle celého toho rozšíření, něco podobného, jak má Android, prostě taky musíte naimplementovat nějakých x stavů a ušetřit nějakých x stavů, protože ten systém nějakým způsobem funguje vevnitř a počítá s tím, že se to že musí prostě být ušetřené korektně všechny ty stavy, do kterých se může dostat. Takže tady já vlastně volám instanci nějaké třídy, která přijde teprve vytvořit a tohle to v podstatě jenom do status area dává, tady se říká vlastně jenom, kde má být ta ikona toho rozšíření umístěna. A samozřejmě jako nechcem hned začít odpočítávat ve chvíli, kdy se zapůže. Disable je ta druhá stránka věcí, kdy prostě po sobě musíme zamést aby tam nezůstal vyset nějaký timer a tyhle ty věci. No a potom je tam samotná ta třída, která je tady vidět, že prostě nějakým způsobem se dělá extend panel menu, takže v drtivé většině init funkce je jediná, která je uvnitř té třídy. V ní se nastavuje spousta věcí a drtivá většina prostě řádku toho kódu je v podstatě jenom o tom, že se vytváří nějaký kontejner, ikony, přidávají se do těch kontejnerů nějaké buttony a tadyhle ty věci. A tady tahle ta část se stává. Nazdar. A tady tahle ta část se v podstatě stará o to, jakým způsobem se dostane ikona toho rozšíření do toho panelu. Takže nejdřív se nastaví nějaký rodičovský prvek, potom se tady vytvoří kontejner pro ikony,
nebo pro tu jednu konkrétní ikonu. Nastaví se tady z nějakých už předvolených systémových ikon ta, která se má použít, tak já jsem použil nějaký timer, protože to mě připadalo jako asi nejblíž. A pak se dole se potom přidává do toho kontejneru, kontejner se připojí k tomu panelu a dostane nějakou CSS třídu, aby se prostě choval korektně tak. No. A tady už se potom tvoří to samotné pop-up menu. Ten přepínáč je tohle. To je prostě 0 a 1. Tím se jenom říká, to, co je nastavené na slideru, to mi prostě to začne počítat. Asi na tom velice není nic moc, co jako komentovat. Já pojedu dál, jestli můžu. Tady už to začíná být takové jakoby, trošku zajímavější, protože tak, jak se šibuje s tím sliderem, tak by se tam mělo měnit i popisek toho nějakých těch minut. A tady je vidět právě, jak funguje ten gettext, že do gettextu se buď můžou nacpat přímo jenom samotné ty klíče těch překladů, anebo se k těm klíčům ještě můžou dát hodnoty, které mají nějak reprezentovat ten label. Takže label pro 2 minuty bude jinačí a label pro 5 minut bude jinačí. O to se všechno starají ty gettextové volání. Já se dívám, že tam asi není napojení na ten... Aha, to budeš pozdět zase. No a potom se provede přidání toho slideru do toho samotného pop-upu. Vytvoří se instance a mrskne se dovnitř. No a potom je potřeba vlastně ještě vyřešit ten stav, kdy doběhne ten timer. A to je zase prostě čistě javascriptová věc, callback, který se zavolá. A tenhle ten konkrétně volá nějakou metodu v tom shutdownu, jak jsem říkal, že tam mám nějaké funkce, které jenom pošlou signál tomu systému, aby se vypnul. V tom settings get action jsem schopný si ještě vytáhnout informace o tom, jestli chci ten komp vypnout, uspat nebo případně něco jiného. Nic dalšího jsem zatím nepotřeboval, takže nic jiného to není. A tady se potom řeší změna toho slideru, takže jako logicky každá změna toho slideru by měla automaticky restartnout ten časováč a zachovat se nějak tak, aby člověk prostě, když si zvětší tu časovou odezvu nebo ten časový limit, tak čekal, že prostě jenom nenatahuje k tomu, co už uběhlo, ale že prostě to nastavuje znovu. Aspoň teda tak já jsem zvyklý nějakým způsobem fungovat. Takže tady se čeká na nějaký signál a ve chvíli, kdy ten signál přijde, tak se nastaví v settings to, co se odečetlo ze slideru. A tady se potom jenom zase dělají kejkle s tím gettextem, protože při každé té změně, jak jste viděli, se mění ty labely, ty popisky. A to je víceméně celé všechno, co je potřeba nějak implementovat. Samozřejmě tam je spousta nějakého kódu, který jsem tady z nějakých důvodů časových nedal, protože když se tak dívám, tak už se pomalu blížím 30 minutám. Takže myslím si, že to bude tak akorát. No a ve výsledku prostě v rozšíření funguje a můžu spát u filmu. Tak jak Morgan Freeman. Proč jsem si to vybral nějakým způsobem, ještě tohleto téma z toho důvodu, že krom toho, že se dají dělat nějaké rozšíření pro samotné to okenní prostředí, tak úplně stejný princip přístupu k té Gnome.js knihovně funguje i pro de facto desktopové aplikace, protože velice podobným způsobem, jak jsem teď ukázal, jak nastínil to rozšíření, se dá napsat si klasická GTK aplikace prostě s oknem, se vším možným, se všema možnýma widgetama, na které je člověk zvyklý. Ale
obsluhujou si prostě JavaScriptem. A to není úplně jako nativní JavaScript, Není. No, je to jako je to nějaká flavor, ale já jako člověk, který se vyzná v JavaScriptu, s tím podle mě nebude mít vůbec žádný problém. Protože v drtivé většině jsem viděl, jakoby tohle to je jenom na importování nějakých namespace z té GTK knihovny nebo z nějakých jiných. Jako jsou tam knihovny pro přístup k nějakým online prostředkům a nevím čemu všemu ještě do hluboko do systému se dá jít. Já jsem toho ani tolik moc jako neprozkoumal. Mně přišlo super jenom to, že ve chvíli, kdy jsem měl zkušenosti vyloženě jenom s jQuery nebo s něčím takovým, tak jsem si řekl, OK, podívám se dovnitř, co to umí, a zjistil jsem, že tam vlastně je všechno, čemu relativně rozumím, že CSS, no problém, tady JavaScript, no tak jako je trošku jináčí, ale ve chvíli, kdy si člověk projde pár nějakých tutoriálů, tak to úplně v pohodě dá. Takže ve chvíli, kdy to člověk nějakým způsobem zvládne, tak má plnou kontrolu nad tím, co se tam děje, a ještě vlastně s tím, že na tom extensions gnome.org je spousta rozšíření, které aspoň jakoby dají člověku tušit, co všechno se s tím dá udělat, a je toho fakt hodně, tak to je prostě nekonečná studnice studia, jo, jako nových věcí, nových blbostí, které se s tím dají vymyslet. Takže já bych tady už potom nechal nějaké linky, které byste si chtěli potom mrknout třeba na celý ten kvotu, shutdown timer, jak tomu říkám, tak není problém. Gnome se dá vyzkoušet na live distribuci, existuje flavor toho Ubuntu, kde nedostanete ani Unity, ani prostě všechny ty, ani, mám dojem, že tam ani není ten Ubuntu disk a tady tyhle ty věci. Dostanete vloženě desktop nachystaný s Gnome Shellem, myslím si, že ne úplně teď v poslední verzi, že tam je 3.8 verze, ale můžete to zkusit, mrknout se na to, jak se to používá, jakým způsobem to funguje, a třeba si udělat nějaké rozšíření JavaScriptu. Já to Gnome Unity to není, teda to Unity to není Gnome? Unity je založené na těch GTK knihovnách, a vlastně jakoby na těch Gnome knihovnách, ale mně to připadá, že se čím dál tím víc jakoby oddalujou od sebe. A tam třeba není to GES? Oni využívají kompis v základu pro to, na čím to postavili. Ale tyhle ty věci, jak mluvil Lukáš, tam je nějaká prostora, prostě se teda jako vystylovat CSS-kama, JavaScript tam není. To nevím, to si nejsem jistý, jestli to Unity takhle jako funguje, nebo jestli takhle je možné do něj zasahovat, ale myslím si, že ty rozšíření tady z toho, z těch extensions, že ty tam nefungují. Mhm. To určitě. Ale tak je to prostě o tom, že vím, že třeba Gnome má v sobě zabudované nějaké části, které se zase používají jenom v Ubuntu. Jednu dobu bylo tady v tom nastavení, teď už to tak není, ale jednu dobu bylo tady v tom nastavení, účty online byly tady dvakrát, jakoby s jinýma ikonkama, protože jednou to byly účty online Gnome, přímo jakoby klasického, a jednou to byly účty online z Ubuntu, z Unity. Yeah. A z nějakých důvodů to tam museli nějakou dobu držet jakoby při sobě, protože neměli pořešené nějaký ten merge tady těch funkcionalit. Takže jako pořád se to nějakým způsobem vyvíjí, ale je to super, je to sranda si v tom nějak to zkusit něco zmidlit. Je to rychle? Je to hodně rychle. Já osobně si to třeba ani neseká vůbec. Dívej, jo, prostě... No, tak jako JavaScript byl single thread, ne? A jakoby nejsou s tím problémy. Já jsem zjistil, narazil jsem při tom, když jsem dělal to rozšíření, jsem zjistil, že jedna věc je tam fakt úplně napitel, a to je debugování toho JavaScriptu samotného. To se musí řešit nějakým způsobem takovým, jako to mi úplně nesedí, jestli v terminálu přímo to můžu ukázat konec konců. Řeknu, že... Seberu si vlastně
seberu si ty výstupy do toho terminálu a teď mám vlastně celé to prostředí teď běží tady z tohle terminálu, takže tady potom jdou vidět nějaké věci, jakože jo, tady jsou logy z toho JavaScriptu a některé věci prostě mají chyby nebo nejdou načíst, nebo... A tady si dáš jako warning do svého kodu, to uvidíš tak to tady, vidíš tady, tak to vidíš tady, ale něco takového, jako je třeba Firebug nebo nějaké takové rozšíření, to jsem nenarazil. Jako díval jsem se potom, jakým způsobem se domáknout k nějakému lepšímu vývojovému prostředí v uvozovkách, ale tak to jediné mě jako na tom nějakým způsobem štvalo, ale co se týče toho té rychlosti, tak když začnu tady vyhledávat, já nevím, co třeba. No, ten Gedit. Prostě funguje to úplně bez problémů. Nevím, neměl jsem problém s tím, že bych měl nějaké výkonnostní problémy. Asi hodně pomáhá ta karta, ne? A co píšeš ten kód? V drtivé většině prostě textové editory. No. Ale já vím, že třeba existují pro ty desktopové aplikace, co jsem říkal, že vlastně využívají tu GTK knihovnu, nebo ty volání na tu GTK knihovnu, tak zrovna třeba ta tvorba toho samotného user interface pro tu aplikaci se dá dělat, oni na to mají nějaký nástroj, jmenuje se to Glade. Tam se prostě nakliká tak pravděpodobně jak ve Visual Studio nebo v něčem takovém. Klikání, spíš šlo jenom to vlastní třeba, už jsem jako rozmazlený programátor, už prostě chci IntelliSense, už chci... To, prostě... já nevím, možná, že něco takového funguje, ale já jsem na to použil. Jenom, to je nějaký plugin, ne? IntelliSense je to jenom jako databáze, to je jenom databáze, že... To máš za plán textu na jeho týkonky minimálně. No, to se dá jako to dělat. Maximalizace. Co to máš, že jsi to základnou ještě pořád? To už tam dali? To tam je, to je někdo. Protože vím, že jsi to kvůli tomu bylo větší řek. Jo, bylo na to rozšíření, ale dá se to v tom... Rozšíření takové podivné. Ty myslíš ten tweak, Ubuntu tweak, nebo jak se to jmenuje? No, v tom se to přidává. V tom se to dá a pak se to dá ještě. Tam ještě pořád je to Ubuntu tweak. Jo, dá se to použít taky pořád ještě. Ale jsou asi tři další způsoby, jak tam jde to zasáhnout. Buď si to přidáš, buď si přidáš PPAčko a máš to Ubuntu tweak nainstalované, nebo pak je... Jasně, ale ne, o čem jste se teď bavili jako o tom, kdo lešel, že... Ne, tam totiž základu nebyly... Tady toto tam není. No to nalepo. Minimalizace, maximalizace okna to nebylo. A co to zapnout? To se tam šlo normální v nastavení zapnout. Nešlo. V té první verzi to nešlo. To smysl mi právě ten Ubuntu tweak nainstalovaný. No jo, v tom přesto to mohl zapnout přes ten tweak. Přesto, ale jako v základu... Na pravé straně, aby to bylo, protože to bylo na levé. No to nebylo vůbec, tam nebylo ten jenom vypínání. Tam bylo jenom... Jo, jasno. A jak to vyšlo, tak kvůli tomu bylo větší řezny. Tam soubory, přímo nakonfigurovat. Tam bylo víc takových věcí, právě proto jsem říkal, že asi v tu, jakoby ze začátku, kdy spoustě lidem tam chybělo spousta věcí, tak jasně, ty nástroje. No, tak ty Instagens prostě jakoby zkvétaly. Teď nevím, ale jak víš, jak je to s grafikou? Oni tam měli celkem problém s tím, že ty první verze nefungovaly, jakože se špatně zobrazovaly, vykresovaly to gnome. Takže si to mají nějak opravené. Já si myslím, že to... Důvod, proč jsem od toho odešel. Jo. Protože vlastně na mém notebooku se to špatně vykresovalo. Hej, to nevím, já jsem s tím problém neměl. Moc jsem to neřešil, já jsem řešil akorát to, že v Linuxu bývala obecně jako taková docela dost blbá podpora, no, třeba vypínání takových těch akcelerovaných grafik, co jsou, že můžeš mít buď třeba, notebooky bývají tak, že máš integrovanou nějakou přímo v tom CPUčku a pak máš nějakou dedikovanou, která je na ten heavy load. Tahle akcelerovaná je teď vypnutá, takže to, co jste viděli všechny, jakoby tyhle volovinky jsou dělané na CPUčku. Ale to jenom z toho důvodu, že ve chvíli... To jenom z toho důvodu, že ta grafická karta je v drtivé většině jako nevyužitá, nebo já ji nepotřebuji moc z karty, jako nehraju hry a ohřívá ten notebook. To je jediné asi. Ale jinak jako se zobrazováním jsem neměl nikdy problém.
To asi je o těch ovladačích, těch grafických karet samotné, to prostředí asi s tím nemá nějak moc problém. Třeba zlobilo VirtualBoxu jsem spuštěl. Ve VirtualBoxu je to nikdo. Tam je to blbě. Tam je to, tam se to dělá blbě, no. A jak tam se dělá blbě víc věcí, no. Ale jinak, jak říkám, vyzkoušejte, jako Ubuntu GNOME a zkusíte. A nemusíte ani instalovat, že? Prostě najedete prostě z DVDčka a mrknete na to, jestli to jede dost rychle nebo ne. A jakoby v osmičkách se dá tečka dělat vlastně to stejné, že jo? No, já bych řekl, že prostě proto se tady o tom bavíme, protože ten JavaScript se dostává, Firefox má operační systém, který je vlastně, který běží celý v prohlížeči víceméně, nebo aspoň to uživatelské rozhraní. Tady se používá JavaScript, ve Windows 8 jsou ty panely, nebo nevím, jak se tomu říká, ty tam ty. To se podle mě taky dělá s JavaScriptem. Mám pocit, že už snad ve Vistě šlo dělat některé ty úpravy JavaScriptem. To jsou ty gargety. Na Macu widgety, ve Vistě gargety. No, takže prostě JavaScript tam světu vládne. To je v podstatě všechno, co jsem si připravil, takže pokud nic jiného máte.